Já jsem trpěl, když jsem poslouchal pana Schwarzenberga, jak blahoskloně bagatelizuje situaci v Řecku, v Portugalsku, ve Španělsku a říkáte, že vlastně je to všechno v pohodě, že tam ekonomika jede, že opustili záchranné programy, teď to je přece lež. Ve skutečnosti Portugalsko, jeho ekonomika klesá, nezaměstnanost v Řecku, ve Španělsku, v Portugalsku na 30%, o tom jsme mluvili. A Portugalsko, o kterém říkáte, že vystoupilo z toho záchranného programu, víte, jak to bylo? Evropská unie mu neustále odsouvá ten termín splatnosti půjček. Oni mu půjčili 80 miliard eur. To je obrovská částka, to si nikdo nedovede vůbec představit. Půjčili mu 80 miliard eur. Nevrátili z toho ani eurocent a vy říkáte, že vypadli z toho záchranného programu. Takže kdyby teď do toho Česká republika vstoupila, tak bychom museli přispívat právě na tyto země. Takže ve skutečnosti oni posunuli postupně splatnost těch půjček. Teď je to posunuto někam na rok 2042. A vy říkáte, že jsou z toho venku. To je prostě lhaní si do vlastní kapsy. Prosím, jednovětou reakci, pane Schwarzenbergu. No já bych řekl, kdo pracoval někdy na sanaci nějakého podniku, tak ví, že k tomu patří a musíme se na to podívat trošku jako na nějaké velké podnik, že někdy se taky splatnost úvěru posouvá, což není tak strašný. A nezapomeňme, ano, ta nezaměstnanost El Andalus a jinde existuje, ale především vinou falešné hospodářské politiky těchto států samotných. Vždycky říká, že vina Evropská unie. Nesmíme zapomenout, že tam dělali velké chyby sami. A připomínám jenom několik, že Španělsko se soustředilo a pouze na výstavu tedy letovisek u moře. A když to dneska chovat, tak najednou nebylo nic jiného. No, protože Evropská centrální banka snižovala úroky tak nesmyslně, že všichni si brali hypotéky a stavěli letoviska u moře. Takže s tím eurem to velmi souvisí. Souvisí to velmi s těmi dotacemi, můžete které mě nechat tady všichni domluvit. Nevskákejte do řeči. Prosím, necháme pana Schwarzenberga domluvit. Ano. V Řecku nesmíme zapomenout, že málo kdy byla nějaká země tak nezodpovědně vedená jako ta, že opravdu tam celé vrstvy neplatili vůbec žádný daně. A to jsou vnitrostátní věci. To není evropská především chyba. Může být, že měl být přísnější dohled. To s vámi souhlasím. Ale taky Evropská unie neměla tolik pách, aby jednotlivé státy k tomu přinutila. To se teprve teď vyvíjí.